Čau, zdraví tě opět Radek Bakalář. Tak se mi tak na Slovensku zalíbilo, že jsem se rozhodl další díl Revolution of Magic natočit opět na Slovensku. Jsme opět v Bratislavě a dokonce se vrátíme opět na místo, kde jsme točili osmý díl. Protože nás čeká další host a po dlouhé době, po opravdu hodně dlouhé době, je to křehké opačné pohlaví. Je to vlastně už paní, já se na ní hrozně těším a vrátíme se na zahradu, která mě osobně přirostla hrozně k srdci. Jdeme za Tinou. Zdravím vás u dalšího dílu Revolution of Magic. Jsem na opět nádherném místě, jak řekl další host, který ho představím za chvíli. Dobří holuby se vracejí a já to tady mám hrozně rád, protože to tady je opravdu nádherný. Jsme na zahradě, jsme na té zahradě, kde jsme už jednou byli, ale tentokrát tady nesedí obrovský chlapák, ale sedí tu nádherná, křehká, rostomilá. Ne, vůbec ne. Je to Tina. Ahoj. Ahoj, já tě vítám. Vítaj. Čau, já tu mám dieťa, hej. Je mi to jasný, je mi to jasný. Ale už nie je v bruchu. Koukám, že jsi na mě vzala takový tým, který mě bude kontrolovat v tom, co dělám. Ano, snažila jsem se na to namotat, ale zatím jsme ho nezaujali, tak... Je fakt, že vědět to dopředu, tak bych vzal nějaký balonky a udělal nějaký zvířátko třeba. To by možná zafungovalo. Ale já jsem hrozně rád, že jsi přijala pozvání ke mně do tohohle projektu. Musela jsem. Protože já už jsem tě chtěl kontaktovat jednou, ale nějak se mi to jako nepodařilo. A bylo mi to hrozně líto. A teď, když jsme se takhle domluvili a ty jsi na to kývla, tak já jsem hrozně rád, protože já mám za sebou 9 dílů. Nebo 8. A měl jsem jenom jednu ženu, to byla první díl Jitka Nováčková, Miss. A to hrozně dlouho nic, takže když jsem na to kývla, jsem hrozně rád, že jsi do toho šla. Klobouk dolů a úplně udělá všechno teď pro to, abych tě dostal. Jasné, no jsem byl vždy problém, že já jsem stále těhotná, takže... Jo, ty jsi... Jo, já takže stále ty... rodím, alebo jsem jo, těhotná, takže... Ale, takže to bylo na úvod, asi nebudu dál povídat, jsme tady o toho, aby jsme kouzlili, protože to je to, co dělám. Já jsem si pro tebe připravil teď na začátek jedno kouzlo, na který odpovím na svůj Facebook, který mám, protože jsem tam dělal video ze zkušebny, když jsem trénoval sem. A udělal jsem tam jedno kouzlo s gumičkou a samozřejmě hned druhý komentář na tom Facebooku byl ten, že to je střih. A já vám můžu říct, že jsem to 3 dny trénoval, jakože hodně, a to vás hrozně potěší, když vám pod to hned někdo napíše, to je střih, to jinak nejde. Tak já jsem se rozhodl, že na to odpovím a udělám to před tebou teď a ty budeš vlastně svědek toho, co tady uvidíš. Tohle zvládne trošku zručný člověk, že si navlíkne takhle tu gumičku, ještě ji proplete vlastně mezi prstama, aby to bylo vidět. To zvládne každý trošku zručný člověk a já jsem potrénoval a pokusil jsem se to udělat jednou rukou a naučil jsem se to. Dobře si dívej, jo? Vezmeš tu gumičku, uděláš vlastně tohle. A jednou rukou to propleteš jako těma dvěma a ještě dokonce rychlejc než těma dvěma. Takže to žádný střih není, je to opravdu jenom o tréninku, jo? Chceš si to zkusit, můžeš klidně? Ne, ty mi to ještě zkus, ještě raz. Jsme u těch oblíbených věd, který slýchávám na vystoupení. To jsou obyčejné karty nebo jsou nějak speciálně upraven? A druhá nejoblíbenější je ještě raz. Ještě jednou. No, takhle dvouma ti to jde, to je super, to je dobrý. Já si jednou ani dole nedám, tak. Aha. Pozor. Aha. My to potom v postprodukci otočíme. A ty budeš vlastně, ano. To si nech na památku, to můžeš brutálne, jako... Brutálne, no. To si nějaké na ruku, ona se to hodí občas. To bylo jenom na rozehřátí a chtěl jsem tím odpovědět na to, co mi píšou v těch komentářích, protože mi to vždycky hrozně rozhořčí, i když by nemělo. Tak, ale já bych teď rád narazil na jednu věc a tou je, že já jsem v díle s Vladimírem 518 dělal kouzlo s knihou, kdy jsem z jeho vlastně očí četl to slovo, který on si vybral z té knihy. Já si myslím, že v každém oboru by člověk měl nějakým způsobem růst a vylepšovat se a zlepšovat se a trénovat. Proč to říkám? Je to proto, že tohleto kouzlo já jsem dokázal posunout ještě o něco dál. A ty seš, dá, a ty seš teď jedna, vlastně seš úplně první člověk, který to teď zažije na vlastní kůži. Já tady mám knihu, ještě teda než se na ní vrhneme, mám tady ještě obálku, prázdná, uděláme jednoduchou věc, já ji zalepím. Poprosím tě, sedni si na ní. Já ti vložím takhle pod tebe, dámí, no, posaď se na to. Já se stále pozor na to dieťa, či ještě stále. Nejme, tu, nebo někde z kapsy potom, ne. Leo už zmizel, nevím, kde je. Pak tady mám prosím tě knihu, jmenuje se Pohrdání, nemá s tebou nic společného, pouze byla levná, tak si ji koupil, protože to, co s ní provedu, za chvíli uvidíš, proč kupu levnou knihu a ne to. Vem si ji do ruky, prosím tě. A tvým úkolem bude, zapamatovat si číslo strany
a první slovo na té straně. Číslo strany a první slovo na té straně. Jakoukoliv, je to na tobě, úplně jakoukoliv stránku ty chceš. Až to budeš mít, knížku zavřeš, položíš si ji na levou ruku a pravou přiklopíš. To je základní držení knihy. Ano? No mám to, ale já... Tak, otáčím se, je to na tobě, neuvidím nic, takže ty kdekoliv odevří tu knihu, můžeš ji přelistovat opravdu kde chceš. Podívej se do toho textu. Počkej, hledám nějaké pěkné slovo. Také, či tě domotám úplně, to nemůžeš uhádnout. Máš? Nemám, počkej, všetky jsou ľahké, toto už poznáš ty slova. Počkej. Mám. Máš? Tak, knihu zavři, polož si na levou a pravou přiklop na ní. Tak. Ty máš teď v hlavě jedno slovo a jedno číslo. Ano. Já když jsem začal kouzlit, tak jsem... Já jsem začal kouzlit v 8 letech. A v 9 letech jsem zjistil, že mám obrovskou představivost. A že to, co si představuju, se dokáže prolnout do reality. O čem tady teď mluvím, je to úplně prostý. Já jenom ve své vlastní představě udělám něco a pokusím se, aby se to opravdu stalo. Můžeš teď poprvý nahlas říct číslo strany? Divákům klidně. 118. 118 je strana. Ano. Můžeš říct to slovo? Můžeme povedat po slovensky? Můžeš i po slovensky. Nič. Nič, což po česky je nic. Hodně rozdílný. Takže strana 118 a slovo nič, nic. Ano. Jenom ve své představě. Beru teď knihu. Listuju stranu 118. Tu stranu z té knihy vytrhávám. Ne. Na tu stranu ještě imaginární fixou píšu slovo nic. Tu stranu beru. A vkládá mi do té prázdné obálky. To, co jsem teď řekl, nejde udělat. Pokud nejste blázen. To se nedá. Pokud jsem si teď představil něco a řekl jsem to, tak by se to mělo ve skutečnosti stát. Můžu tě teda poprosit, aby si znova nalistovala stranu 118. Ta strana chybí. Je to... Ano. Je to strana 118. A já ti teď poprosím, jenom se nadzvedni. Tady je totiž ta obálka. Já tu obálku rozletím a vyndám prázdnou obálku. A z té obálky vyndám jednu stranu. Tohle už nebudem potřebovat. Prosím tě, na té straně je slovo nic. A když tu stránku vezmeš, tak zjistíš, že ta stránka je opravdu z té knihy vytržená. Když ji přiložíš, tak ona kompletně sedí. Takže jsem vlastně porodila dvě děti a stránku. Dá se říct, je to takto. A Tomáš ode mě samozřejmě na památku tu knihu. Já jsem ji osobně teda ještě nečetl, což se omlouvám. Nicméně ten nápis na té knížce Pohrdání si myslím, že v tom životě nemá co dělat a je to krásně cítit. Takže to si nech na památku, můžeš po večerech číst a můžeme si pak zavolat, o čem to je, protože já to fakt nevím. Dobrá, teraz mi povedz, jak jsi to urobil. Já ti to řeknu, ale pak tě budu muset zabít. Ok, platí. Platí, ok, to jsme domluvili. Tak jo, super, takže to si můžeš odložit, ale my jsme ještě pořád neskončili. Neřeš to, pokračujem. Nebude koumat, bude mi to jasně, nebude spát. To není možné. Ale mám tady poslední věc, opět karty, ale já jsem u tebe udělal výjimku. Dnešní díl je o takovém posouvání těch věcí. A já jsem se rozhodl, že použiju karty, ale použiju trošku jiný karty. Aha. Jsou to karty, které jsou teda z téhle strany samozřejmě normální, jak bývají, ale když je otočíte, tak zjistíte, že jsou na nich slova. Jsou tam různá slova. Jenom si tak projedem, brýle, mrák, sudra česky, za to se omlouvám. Ale ano, já to rozumím. Jako, cit, ano, no, něčeho ne. Je to československé. Zdraví, noha, radost, židle, hlava, vrák, různý slova, nebudu tě s nima zatěžovat. Jde o to, že já teď, vydal jsem všechny, já teď budu takhle ty karty pouštět směrem na ruku. Ano. A tvým úkolem si bude jedno zapamatovat, jedno slovo. Je důležitý, aby to nebylo slovo spodní, protože to by to mělo moc jednoduchý, brýle. Jde o to, aby si ho, jakmile se ho zapamatuješ, aby si ho začala hned opakovat. Ano. V hlavě, jo? Nepojel žádné stop, iba prostě nic, si prostě já jenom jedno, projedu, ano. Jedno vybereš a hned si ho začneš opakovat. Dobre, to je hrozně důležité. Já se ani nebudu dívat. Uh-huh. Jdeme na to, jo? Jsi připravený? Ano. Máš nějaký?
Opakuj si ho, pořád si ho opakuj. Pořád si ho opakuj. Já ti teď poprosím, vem si ten balíček, ještě ho zamíchej. A já se teď úplně otočím a aby z toho diváci něco měli, tak se pokus najít to slovo a ukážu ještě na kameru, aby jsme pak neříkali třeba, že jsme domluvený nebo tak. Prostě ho jenom ukáž a hned zase jdi zpátky a zase to zamíchej. Jestli tam teda je ještě. Není. No hotovo. Jo, ukázáno? Mhm. Ano. Balíček odlož, tady takhle někam. A teď něco předvedu, jo. Trošku nepromíchaná káva, ale za tohle se omlouvám, ty jako matka mě teď asi zabiješ, ale já si tady dovolím takhle malinko jenom. My máme takovou domácnost taliansku, takže je to. Takhle jenom rozleju. Ty se prosím tě soustřed teď na to slovo. Ano. Pořád si ho opakuj. Takhle, dej mi tomu, že tohle je ta karta. A že to slovo je na tom obrousku napsáno. Jo? Jenom si ho tam představ, napsaný opravdu. A teď se dobře dívej. Jo? Je to to slovo? Ty jsi psychopat. Oko, je to možné? Co se to teda stalo? Co jsi spravil? Co to je? Já nevím, já jsem... Můžu si pozrát ty karty? Určitě. To bylo fakt no. Bojím se tě. To většina lidí, ale myslím si, že je úplně právě. No. To slovo jsi měla jenom ve své hlavě. No hej, ale... Jenom ve své hlavě. Já... Dělám a plním jenom to. Víš co, kdybych to viděla na videu, myslím si, že to je střih, ale to fakt není střih. Já si myslím, že tady nikdo nebude řešit, že to byl střih. Podle mě si všichni budou myslet, že jsme byli domluvení. Je podstatný potrhnout to, že opravdu domluvení nejsme a teď Tina zažívá asi to největší pocit z kouzel, který zažít jde. Takže já doufám, že si to... To není normálné. To není v pořádku a není to normálné. Hele, já tě asi nechám říct pár věcí a jdu se projít a trošku se narejkat. Vy víte, jak to urobil? Já zaplatím tomu, kdo mi pově, jak to urobil. Pošlete mi číslo, už tu kudy, já to zaplatím, to není... Nie je to normálne. No v každom prípade je podľa mňa úplne najlepší vo svojom obore tento Radek náš. Neviem zatiaľ nič povedať, lebo stále rozmýšľam, čo sa tu udialo teraz. Ale v každom prípade potrebujem ho vyzvať na nový challenge a to, že by Separovi prikúzil mlieko do ceckov, aby som ho vyspala konečne. Tak toto keď Radeček dokážeš, si u nás vítaný a môžeš u nás bývať kľudne. Ale nie, fakt čekujte prosím jeho videa, lebo on nie je normálny. Nie je normálny. Že? Brutál. Ty si dobré, mimo úplně. Ne. A se ještě navlíkalo a to neudělám asi. Tak si navlíkneš gumičku na ruku. A jsou dvě varianty, buď ji vzlíkneš jako tudy, nebo uděláš tak, vezmeš jenom tu jednu. Je. A prostě jsi to normálně sundáš. A pak víš, jak se dá gumička nechat zmizet? No, ale pryč.